Muzeum Antonína Dvořáka si připravilo novou výstavu, která představuje tohoto světového skladatele zcela v neznámém světle, tedy jako člověka s běžnými vášněmi a hříšnými radostmi. Přestože miloval vlaky a holuby, holdoval i jiným zálibám. Takové věci, které vlastně má ráda většina lidí, dobré pití, dobré jídlo například, a mezi neřestmi bych uvedl kouření, a ze zábav třeba hru v karty. Původně se měl Antonín Dvořák stát řezníkem a převzít řemeslo po svém otci. Brzy se však projevil jeho hudební talent a bylo jasné, jakým směrem se bude mladý muzikant ubírat. Dvořák se nakonec nevyučil řezníkem, ale máme dochovaný výuční list řeznického cechu. Ale ten je falešný, to se přišlo v 80. letech, že byl vyroben někdy na počátku 20. století. Přátelé a rodina vnímala Antonína Dvořáka jako velmi veselého a vtipného člověka, který se často během debaty zasnil a neustále si zpíval skladby. Jeho profesní začátky však nebyly nijak lehké. Hned jak vystudoval varhanickou školu, tak zjistil, že nebylo žádné volné místo v Praze varhanické, tak se živil jako výkonný umělec vlastně. Hrál na violu v orchestru nejdřív Karla Komzáka, potom Prozatímním divadle. Součástí výstavy je i multimediální stěna. Návštěvníci si mohou poslechnout nejznámější skladby Antonína Dvořáka, ale i informace z jeho života. Hudební nadšenci si mohou poslechnout například nejznámější Dvořákovy symfonie, jako jsou Slovanské tance, Svatá Ludmila, Requiem či Novosvětská. Právě poslední zmiňovaná měla podle nepotvrzených informací zaznít při vstupu amerických astronautů na měsíc. Údajně kolega Neila Armstronga měl sebou nějaké nahrávky, pravděpodobně teda Dvořáka. Symfonie Novosvětské, ale jestli opravdu zazněla při tom vstupu na měsíc, tak to je spíš takový mýtus. Pro zájemce, kteří chtějí nahlédnout do soukromého života Antonína Dvořáka, je připravena výstava do konce dubna příštího roku.